TOP 5 nejroztomilejších mobů v Minecraftu. Na pátém místě Elay. Jelikož byl přidán jako poslední, je logicky nejméně roztomilý. Na čtvrtém místě včela. Jelikož má větší oči než Elay, je roztomilejší. Třetí místo si vysloužila kočka. Jelikož kočky jsou roztomilé i v reálném životě, určitě si zaslouží třetí místo. Na druhém místě je Axolotl. Nejspíše kvůli svému roztomilému a hloupoučkému výrazu si vydobil druhé místo. A na prvním místě je jak jinak než Squid. Určitě dejte vědět, jaký mob je nejroztomilejší podle vás, pokud jste se dokoukali až sem, můžete dát like či odběr. Míříme k 1000 odběratelům a moc rád bych do toho do Vánoc dosáhl. Děkuji.